Trojúhelníky, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Na obrázku jsou vyznačeny body O, P, R, S. Které tři body musíme spojit, aby vznikl trojúhelník s největším obsahem? No, tak to bude zajímavé. Tak já si asi nejdříve musím vůbec najít ty trojúhelníky, které mi tady, ty čtyři body, Nabízejí, tak se do toho pustím. Tak, bod O spojím s bodem P, dále na bod R a tuto lomenou čáru uzavřu znovu bodě O a tím pádem jsem načrtl trojúhelník O, P, R. Dále, tak co tady ještě máme další možnosti? Bod R, bod P a propojím s bodem S a uzavřu lomenou čáru. A je to trojuhelník, trojuhelník RPS RPS. Je možné ještě najít nějaký další trojuhelník, trojuhelník a tady vidím. A zpátky je, to je taková nudle na bod O. Takže trojuhelník O, R, S. No a co já mám zjistit, který má největší obsah? Tak určitě ne ten zelený, tyhle ty dva já to nedokážu. Jo pozor, já bych na něco zapomněl. Teď já to mohu, ohraničit takhle všechno. O, P, S. Čili trojuhelník O, O, P, S vlastně obsahuje všechny tyhle ty tři trojuhelníky, takže by měl být vlastně trojuhelník s největším obsahem. Já to budu tvrdit. Největší obsah má trojuhelník OPS. Je to tak? Ano, je to tak. Tak to jsem rád, že jsem nezapomněl na tu další možnost najít ten veliký trojuhelník. Jinak bych si s tím nevěděl opravdu rady. Ale když jsem viděl, že tenhle ten trojuhelník OPS obsahuje ty ostatní tři, tak musí mít největší obsah. Tohle byla pěkná kulišárna. Doufám, že se nenecháte nachytat.